Ještě hlavně novým ředitelem Kriminu Václava Havla. A vítám vás tedy zde na vyhlášení této naší soutěže o nejlepší studijní esej. Studijní esej. A bude, scházíme se v zvláštní době. Smrt Václava Havla nás všechny zasáhla a pochopitelně vstoupila i do tohoto programu. Když jsme přemýšleli nad tím, jak se v této chvíli zachovat, tak samozřejmě jsme si říkali, zda by nebylo lepší tu věc odložit a uspořádat ji, řekněme, první týden v hednu nebo někdy v budoucnosti. Ale pak jsme si řekli, že Václav Havel sám by se asi přál, aby život pokračoval, samozřejmě život v této chvíli nemůže než nebýt ovlivněn touto situací a rozhodli jsme se tedy, že tu cenu dneska vyhlásíme. Jsem tedy rád, že zde můžu přivítat zejména ty, kdo v této soutěži soutěžili, kdo se zapojili do tvorby, když sám Václav Havel byl než podstatným aktivním účastníkem. Řekl bych, umění napsat dobrou esej je umění velké. Já, když jsem před tímto zahájením zde chvilku tady v zákulisí nebo tam v tom koutku jedný smluv tady se svým zástupcem Jáchym Topolem, který je, řekl bych, zkušeným autorem, tak jsem mu říkal, že když jsem se dočetl v souvislosti, když jsem studoval genezi pojmu totalitarismus, že určitá forma politického eseje byla vymyšlena právě těmi, kdo od 30. let směrem nahoru počali upozorňovat na určitá nebezpečí, která se vyvíjela v životech a která potom tedy vykvetla těmi děsivými pěty zla v desetiletí následujícím. Čili jsem se měl možnost podívat na některé z těch vašich esejů, to vypadá tak jednoduše, svoboda projevu a moderní komunikační technologie, dvě strany této mince, tak jsem si znovu uvědomil, jaká je důležitost tohoto literárního žánru, který může co si sdělit na relativně omezené ploše, který si musí vybrat takovou formu komunikace, která není ani vědeckou referencovanou studií, ale ani jakousi poezií, která se vznáší někde až příliš vysoko nad zemí, čili musím říct, že jsem velice ocenil nejenom vaši snahu, ale i vaše poctivé úsilí se do té soutěže zapojit. Já zde vidím předsedu poroty a další poroty, kterým děkuji tedy v této chvíli za jejich činnost, za jejich podíl na této věci. Zachovím dám slovo, protože já nejsem kompetentní, abych ty výsledky vyhodnotoval. A když se tak zmocnil slova, dovolte, abych vám řekl pár slov v této chvíli, kdy Václav Havel odešel, jakou budoucnost vidíme pro milovnu Václava Havla a jaké místo by v ní podle našeho mínění nebo podle naší vize měla sehrávat komunikace, řekněme, se středoškolskými studenty. Jak víte, kniha by se měla přestěhovat do nového, velice grandiózního sídla na Hlubětánském náměstí. My, jako relativně malá skupinka, která ten tým knihovny Václava Havla tvoříme, teď kromě toho, že připravujeme programy, uvidíte, co se bude zvedit příští rok a velice vás vítám, žádám nebo zvu, abyste se na ten program podívali a naši činnost sledovali.
tak přemýšlíme nad tím, jak tedy vyhovět tomu, oč nás Václav Havel dožádal, aby jeho knihovna nebyla jenom jakýmsi památníkem, archivem textů a objektů souvisejících s jeho životem a dílem, ale aby byla živým místem setkávání lidí, kteří nejenom tedy vnímají minulost, ale pochopitelně dívají se primárně směrem do budoucnosti, a aby tedy ten příběh Václava Havla měl sílu osvětlit i to, co osvětlit nemůže fakticky, ale co může osvětlit příkladem, ideí, inspirací, vtipem, divadelní zápletkou a všemi těmito věcmi. My zatím přemýšlíme, možná to vaše přemýšlení tady nám pomůže o tom přemýšlet o něco lépe, protože moderní technologie by měly být jakousi podstatnou součástí té naší nové knihovny. Chtěli bychom, aby to byla knihovna, která umí, a to nějaký esejista tady napsal, rychlým způsobem ty informace, které člověk potřebuje, vytahovat z nebytí do bytí, aby uměla propojovat svět skutečný se světem virtuálním, aby nám umožnila se nestratit ve virtuálnu, ale najít v něm skutečno. Myslím si, že je v konzistenci s myšlením Václava Havla říci, že technika by neměla být tím, co nás otročuje, a co my můžeme používat, co bychom měli humanizovat, co by nemělo nás otravovat, zatěžovat, a co mělo být jakýmsi nástrojem, který nám umožní porozumět sami sobě v té současné době. Čili ta knihovna chce být institucí tohoto typu a v této souvislosti pochopitelně přemýšlíme nejenom o tomto konkrétním programu, jestli bude další kolo studentské soutěže knihovny Václava Havla o nejlepší esej, teď se chceme poučit z chyb minulých a to téma pro příště sformulovat takovým způsobem, aby přilákalo zájem soutěžících a aby nám něco řekl, odpověděl na otázku, kterou vidíme vážně, která není jenom jako, abyste něco psali, aby vám řekli, že jste dobrý nebo špatný, nebo případně ho ocenili, ale aby to mělo tento reálný smysl. Chceme, uvědomujeme si, že ta vaše vrstva je podstatnou součástí příznivců, obecenstva, přátel a aktivních účastníků projektu knihovny Václava Havla. A chtěl bych vás ujistit a slíbit, že v každém případě si budeme a velice vážíme toho, že nás vnímáte a berete vážně a že jestliže chceme dnes si Václava Havla tou či onou formou připomínat, uctívat a děkovat za dar jeho života, tak si myslím, že toto je forma, která by jemu udělala asi radost největší. Čili já vás zde srdečně vítám a teď předávám slovo panu kolegovi Hanovi, který je předsedou poroty a ten vás bude seznamovat s tím, jak to letos až se to vyhlásí, tak pokud budete mít chvilku zájem, samozřejmě můžeme tady strávit nějakou chvíli debatě či konverzaci, pak je připraveno jakési pohoštění, takže poté jste na toto pohoštění, je skromné, je to trošku pohoštění připomínající pobyt v protialkoholních léčebnách, ale já tak, že vy studenti středoškolští, takže jsme se zachovali podle toho. Takže mějte příjemný pocit tady, děkujeme, že jste přišli, hezké Vánoce, které pomalu přichází, vám také přeju a vše dobré v budoucnosti do nového roku a předávám slovo panu předsedovi kolegovi. Já se omlouvám, že budu možná přízemnější, ale musím se promluvit přece jenom o té soutěži a o esejí. Abych tady nemluvil sám za sebe, tak přece jenom jako bych rád, aby tady byla celá porota. Teď tady není celá porota, v tomto sále jsou tady tři členové z pěti, měl by přijít ještě čtvrtý, pátý se nedostaví, protože v zahraničí. Tak bych chtěl aspoň, jestli může, tak Vita Fuchsová. Adam Šura z Respektu. A
Pavel Jáček z Českého rozhlasu, který se ještě dostaví, a Petra Vůlová, spisovatelka, která je v současnosti v zahraničí. Ještě předtím, než poodhalíme, co je na druhé straně těchto papírů, to znamená, kdo vyhrál, tak tedy jenom krátce k té úrovni prací. Bohužel v tomto ročníku se nesešlo těch prací tolik, přišlo jich 29, možná jsme si říkali, v porotě mělo trochu, na vyměně bylo asi zřejmě to téma, které bylo lehce konfuzně zadané. To je ta technologie. To je ta technologie. To je ta budoucnost technologie. Opravdu jenom stručně k té úrovni esejí, abych tady nechtěl být v pozici těch porotců, kteří vždycky řeknou na začátku, že všechny ty práce byly zajímavé, je úžasné, že píšete, v každé té práci se dá najít něco velmi inspirativního, ale přece jenom jaksi některé práce byly lepší než ty druhé. Ta úroveň těch prací celková bohužel nebyla příliš dobrá, zároveň pro nás po roce to v něčem bylo jaksi pak trochu někdy únavné to číst, zároveň pak bylo něčem snažší vybrat ty lepší práce, které tam vyčnívaly. V čem, proč, omlouvám se, jestli tak těch někoho urážím, v čem ty práce nebyly zase většinou tak dobré, byť samozřejmě dalo se tam najít něco lepšího, tak mnozí z vás si pletou esej například s anketou na otázku já a Facebook. Jiní v ní zase nepíšou esej, jiní píšou jaksi povídku, jejíž zadání není jasně určené, někteří píšou jakousi osobní zpověď, která se úplně netýká toho tématu ani svobody slova, ani moderních komunikačních technologií. A velký problém je, že ta myšlenková jaksi práce tam často bývá na úrovni jaksi sdělování obecně známých věcí nebo myšlenkových klišé. A bohužel tam je velmi málo pak takového toho originálního původního myšlení. Čímž nemyslím, že bychom chtěli my po roce, aby jsme se tam dočítali nějaké myšlenkové divočárny toho typu, že je potřeba zakazovat svobodu projevu, protože si to myslí, aby to byly nějaká silná tvrzení, spíš nám pak šlo o to a potěšili nás ty práce, kde autor nebo autorka zkrátka napsali, co si o tom daném tématu myslí a dokázali to pak i zdůvodnit. Zkrátka, že nepopisovali například to, že když člověk navštěvuje Facebook, tak tam může dělat to a to, zkrátka nepsal třeba návod Facebooku, což se tam i taky někdy objevilo. Návod na používání Facebooku. Tak a samozřejmě, jak si platí to, že dobře, že se snažíte psát ty eseje, ale zároveň chci zdůraznit, že je přece jenom ještě jaksi kam jít. Když tady máme vzor Václava Havla, tak se samozřejmě jakoby pak rozdíl několika kategorií, to je těžké prostě dohánět, ale dá se to vzít jako vzor. Tak, ještě předtím, než ty výsledky vyhlásíme, tak ještě Lida Fuchsová chtěla říct pár slov. Opravdu pár slov. Z prací, které jsem přečetla, na mě plně dýchlo to, že vás trápí věci, které trápí často mě a mé vrstevníky, když spolu neumíme, nechceme, nejsme schopni komunikovat. Takže vám přeji, abyste v sobě našli sílu, schopnost a věřte mi, že často i radost říci těm správným lidem ve správnou chvíli ty správné věty. Poradíte mi, mám tě ráda, mám tě rád, říkejte to hodně, říkejte to do očí. Takže do dalšího roku, abyste měli rádi a abyste byli zdraví. A teď si myslím, že asi můžeme přistoupit k tomu vyhlašování výsledků. Já doufám, že tady budou všichni ti, kteří byli oceněni. Těch oceněných bude celkem 5. Neudělovali jsme první cenu tentokrát. Váhali jsme, jak to vyřešit, ale zkrátka žádná ta práce nám nepřišla celá s předchozími ročníky, nebo hlavně s tím prvním, natolik dobrá, aby jsme tomu dali tu první cenu. Nicméně udělali jsme 3 čestná uznání, 3. cenu 1 a 2. cenu také 1. Takže teď doufám, že je aspoň trochu napětí v sále. Začnu odzadu. Podívám se na to, abych to dělal správně. Tak. Ne, nevím, že špatně. A možná bych poprosil opravdu pro to, aby jsem přišla, aby mohla porota popřás rukama. Thank you.
uznáním si zasloužila autorka Gordana Mikešová. Vysloužil Jakub Vaněk. Autor, ochoten nám to přečíst? My to máme tady. Martin Caha. No, já si nejsem jistý, jestli měl všichni v té písemné formě. Já nejsem jistý, jestli měl všichni. Dobře, tak vyhlásme autora, tak to přečte někdo z porodku. Pan Riášek je z rozhlasu, tak je to na to přečtení tam. Nebude to celá práce, budou to výňatky z té práce. I tak to bude poměrně dobře. Martin Caha, Svoboda projevu a moderní komunikační technologie, dvě strany jedné mince. Se svými podanými jsem uzavřel oboustranně výhodnou smlouvu. Oni si mohou říkat, co chtějí, a já mohu dělat, co se mi zlíbí.
Tento citát Fridricha II. Velikého znamenitě vystihuje všední realitu demokracie, která dnes vládne na obou stranách Severního Atlantiku. Pasivně konstatovat, že my, lid, jsme ve svém jednání příliš pasivní a tím jsme umožnili světovým finančníkům a všemožným nadnárodním institucím a korporacím, aby vyrvali moc z našich rukou a naložili její tíhu na svá vlastní bedra, však nestačí. Je důležité si položit otázku, proč mezi lidmi upadá zájem o věci veřejné? Nestali se z médií hlídacích psů demokracie psi honicí, kteří jdou její podstatě ze všech sil po krku? Co se týče masových médií, dá se obecně říci, že nás jednak zahlcují bezcenným balastem a slouží tak jako opium mysli již od nejútlejšího věku, ale též nám vštěpují představu, že nás materialismus může vnitřně naplnit. Stávají se tak prostředkem propagandy. Tato propaganda však nehlásá svoje ideály otevřeně, nýbrž nám je podsouvá podpravově, dočista nenápadně, ale o to více je nebezpečná a ve svém snažení úspěšná. Plynule běžící tok dat na různých obrazovkách a displejích nám umožňuje v polospánku proplouvat životem, aniž bychom byli nuceni se čas od času zastavit, reflektovat svůj život, poznat chyby a sestavit plány pro budoucnost. A apatický spánek rozumu plodí monstra. Jde například o monstra, jež se zhmotňují v televizní tvorbě určené pro takzvaného obyčejného diváka. Pokud pro zajímavost nahlédneme vlivovolnou roční dobu do televizního programu, existuje nepříjemně vysoká šance, že zjistíme, že na Nově se dnes večer bude vysílat Slunce, seno, jahody. Snad každému náročnějšímu divákovi musí vždy, když se vyskytne v bezprostřední blízkosti televizní obrazovky, blesknout hlavou představa, jak by bylo pro náš národ očistné veřejně zlinčovat šarlatány z pořadu Volejte věštce a hvězdy nízkorozpočtových původních českých seriálů, které jsou všechny stvořeny za jediným účelem – zaplnit prodlevu mezi dvěma reklamními bloky. Jak by bylo spravedlnosti učiněno zadost, pokud by na Václavské náměstí byla umístěna masivní dubová kláda a do té klády byly vloženi mládenci v růžových tričkách z reklam na prací prášky a předražené telekomunikační sítě a každý, komu bez předchozího souhlasu tato vypečená dvojka kdy pronikla do obývacího pokoje, si mohl hodit s chmilým rajčetem. Svoboda internetu je svůdně přitažlivá, asi jako otevřený plamen pro létající hmyz. Odložit ve 2 hodiny ráno brýle a uznat, že po 7 hodinách nepřetržitého provozu by již bylo vhodné dát počítači na chvíli pauzu, tato vypečená dvojka, kdy pronikla do obývacího pokoje, by již bylo vhodné dát počítači na chvíli pauzu. Tato vypečená dvojka. A ne, ne. Ostatní počítač vypínají až kolem 16:00. A při takové životosprávě každý jedinec dříve či později nabude dojmu, že žít to neznamená o mnoho víc, než točit již bez tak strhaným závitem. Díky takovým vynálezům, díky televizím a internetům, jak se slangově říkává mezi příslušníky starší generace, přeci ztrácíme nesmírné množství času. Dovolíme mozku zahálet a tak se den po dni, hodinu po hodině, zaplétáme do sítě patologických jevů. Závislost na online nakupování, online hrách, online pornografii, online instant messengerech nebo pouze na starém dobrém bohapustém cibění na televizní obrazovku z nás vysává všechnu životní sílu a elán. Naše tělo pak pociťuje důsledky naší hříšné životosprávy. Zrak se zhoršuje, cholesterol narůstá, záda se zakulacují a nohy splošťují. Nebo právě naopak, všudy přítomná reklama, tváře a těla korigovaná ve Photoshopu nás nutí patologicky dbát na svůj zjev a spirála všité patologické marnosti končí tak jako tak až u lékaře, ať už je jim psychiatr nebo kardiolog. Pokud nám je však dána absolutní svoboda, na kterou ještě nejsme připraveni,
Nebudeme stát pevně, ale roztečeme se v amorfní břečku. Necháme vyjít na povrch všechny vášně a nejistoty, které jsou v nás ukryty, a v nastalém opojení s úsměvem na rtech, s vědomím, že můžeme dělat, co se nám líbí, nás i naše blížní tolik opěvovaná svoboda projevit se přivede do záhuby. A poslední výňatek. Již dnes máme možnost vypnout televizi a počítač o něco dříve než obvykle a rozhodnout se, že nebudeme na pokleslé hlávky mrhat penězi. Sami si můžeme zvolit, jaký styl zpravodajství na internetu považujeme za hodnotný a na kterém diskusním fóru si dnes večer vyměníme názory se zajímavými lidmi. Pokud se každý jednotlivec rozhodne, že se bude úpadkovým masovým médiím obloukem vyhýbat, tak ta svůj styl dříve či později změní, protože konec konců peníze jsou v komerční branži vždy až na prvním místě. Avšak, jak řekl mudrc z východu, zkrotit svoji mysl, to je náročnější než zkrotit vítr. Proto je představa, že by někdy nějaká technologie mohla napravit lidskou duši, irrelevantní. Vždy bude existovat svár dvou principů. A proto i moderní komunikační technologie mohou svobodu slova buď oslavit, nebo pošlapat. Záleží pouze na tom, co si my, lid, za svoje postoje a činy zasloužíme. Ti ostatní účastníci to chtějí vyřídit s pointou, tak činí někde posléze a pokud je použít násilným prostředku, tak až škovánoc. Ale říká se to jenom vtip. Já opravdu bych chtěl jednou poděkovat všem účastníkům této soutěže. My máme, pokud jsem správně informován, malý dárek pro vás pro všechny. Pro vás pro všechny je tady je připravena tato publikace Spiritualita Václava Havla. Pro všechny soutěžící. Pro všechny soutěžící. Pro všechny ty, kteří do toho vložili svoji energii. Ostatní se můžou koupit. Že ano, je to tak. Pro ostatní to máme komerční módu. Čili všichni soutěžící toto dostanou. A teď si myslím, že je vhodná příležitost, když si chcete. Máme tady poradce, můžete se jich tedy dotázat na cokoliv. A můžeme zde chvilku naší svobodu projevu využít, když jsme se tady takhle sešli, byť v této relativně smutné situaci, jakkoliv očekáváme radostnou zvěst velice záhy. Takže kdyby byla nějaká chuť, tak by to bylo to příležitost. Já nevím, jsou tady páni profesoři taky dotyční žáků nebo ti starší lidé, tady než studenti středoškolští, jsou naši samozřejmě vítají návštěvníci. Mě by se zajímalo, jestli tady někdo, kdo má zkušenost, jaké to je se studenty středoškolskými, komunikovat o tom, co to je esej a tak. Ale možná to tam někdo takový nejde. Já. Co to říkáte, pane profesore? No já se divím jedné věci, proč nebyla za tuto práci udělena první cena. To mě zaskočilo teda. Jo, souhlasím. Tak prosím. My jsme srovnávali nejenom práce v tomto ročníku, ale i ročníky předchozí. A započetli jsme do toho tu skutečnost, že třeba v prvním ročníku bylo prací víc než dvojnásobek, zatímco tady ta konkurence byla poměrně slabší. A když se z toho víc než dvojnásobku u toho úplně prvního ročníku vytáhla vítězná práce, tak byla kompaktnější, nápaditější a ještě přece jenom o něco jazykově zralejší. A váhali jsme, jestli když budeme váhat, tak můžeme dát první cenu, a nebo jestli je lepší, když prostě porota je taková v tomto směru nejistá, dát prostě cenu druhou, tuším, že se stejnou finanční štědrostí nebo podobnou a nedávat tedy celou první nejistost. Lépe tedy druhá naprosto bez diskusí. Já přiznám, že
nás se teda připojil, protože jsem nebyl v podetvěry k panu profesorovi, protože mi se asi líbila, musím říct, že jsem teda znám tím výsledky těch soutěží první, aspoň vidíte, máme tu velice přísnou. Není to tak, že teda prostě se ona spokojí jaksi s básnickým rozhledem, ale má jakási ještě další kritéria, která jsou podstatná. Čili rozumím, to nebylo míněno nikterak, ale děkuju za tu otázku, která byla správná. Já tady si můžu ještě tak... Jenom když se bych dodal, to byla ty výjimečné práce, že ta sama práce byla daleko jaksi košatější a do různých stran se rozbíhající, takže to je potřeba taky při tom hodnocení vzít v úvahu. No, že čili vlastně, byste tady výdětky, tak to bude lepší. Tohle je editorská práce, kde se vytáhnou ty jako nejzajímavější pasáže, no, což měl udělat autor a pak by dostal. Mimochodem, já teď se zeptám sám sebe, by to zveřejnili na našich webových stránkách, aspoň ty výdětky? Určitě bychom mohli, že? Pokud s tím bude autor souhlasit. Já si myslím, že lepší verze jsou ty výňatky. Takže autorovi se jako tento typ edice jeho textu líbí. Tak stručně a vystižně, já myslím, že to lepší než košetě a rozklizle. Víte, tak máme nějaké poučení na autor. Já si velmi vážím pokory autora, ale asi bychom nemohli tak říct, že bychom takovým editorským zásadem vylepšili tu práci. Byly to úryvky a nedrželo to pohromadě. A kdybyste takovouhle práci odevzdal, tak bychom přesně říkali, no to jsou nějaké úryvky, to nemá tmel žádný. Neberte to jako doporučení. Můžu se zeptat ještě autorů, do jaké míry jsou ty jejich eseje, ty vítězné a čestná uznání, spjatá se školní prací, anebo to vzniklo mimo školu? Jestli to bylo přes školu a jestli jste to konzultovali jakoby ve škole? No, tak jste z toho chopit ty otázky, tak to byla asi první vese, kterou jsem v životě zkoušel napsat, takže určitě se školou to souvislost nemělo. Jenom můj dobrý kamarád, teda spolužák, jakože taky ještě na gymnáziu, tak mi v tom opravoval čárky a různé překlepy, když teda jeden velký mu unikl, ale přes školu to určitě nebylo, byla to moje invence. Ani o té soutěži jsem se nedozvěděl nějak přes školu. No, se naší studenty, tedy studenti dostali za úkol všichni napsat toto téma, protože já nejsem češtinář, já jsem se studenty jako doprovod z vedení školy, ale čtu ty práce samozřejmě, ale v češtině to prostě psali třetí a čtvrté ročníky, pokud vím. A i v loni jsme tu soutěž prostě nějak registrovali češtináři. No a potom ještě jedna taková soutěž, cena Maxe Bruda, kterou taky píší žáci. Takže v rámci školy, ale víceméně já tady hraji roli škrkače, já škrkám. Já vždycky říkám, Čechov říkal, stručnost sestra talentu, takže já jim to akorát proškrtám, nic víc. A pak pracuji o ní. Já bych asi odpověděl stejně jako ten vítězný autor, s tím rozdílem, že moje první esej to nebyla, už jsem se předtím pokoušel. Říkám, že odpověděl bych stejně jako tady pan vítězný autor, ale má první esej to nebyla, už jsem se někdy pokoušel, tento žádný nějak mě proniknul. Ale se školou to nesouviselo vůbec, vzhledem k zaměření té studii. A co studujete? Na střední průmyslovou školu. Ale doufám, že s ní ten rok skončí. No, já bych, koukám, nikdo se nehlásí. Pardon, ne, to přijďte. Já bych se chtěl zeptat, jestli je možno v písemné formě si ty eseje přečíst. Je to určitě možné, no. Ale nestrkejte mi to přes internet. Já bych chtěl, aby součást takovýhle soutěže bylo, že tady na stole ležejí teda aspoň ti vítězní, abych si já sám přečet a řekl si, hele, ta porota je teda pitomá. A nebo jo, já s tím souhlasím. To mě tady chybí. Protože jistě ve všech nějaká jiskra a něco dobrého bylo. A myslím si, že bychom všichni měli mít právo si to přečíst, anebo ty autoři, když by chtěli, aby to přečetli, že to je součást veřejnou té soutěže.
Já bych se k tomu připojil, protože součást svobody projevu je právo na přístup k informacím. Tak. Pokud se mi to říkám správně, a takže to bych teda byl velice proto. To by bylo jasné, že to nebyla spodní polena. Ale ne, tak jsou tam tři čestná uznání, druhá, tak třeba mně se bude líbit druhý čestný uznání víc než první, já nevím, ale mělo by být. To je naprosto tak, jak to říkáte, jenom nevím, proč nechcete ten internet. Vy to jo, nemám. Aha. Ale chci. To je vaše slabina, protože myslím si, jako poslat vám to internetem je to nejjednodušší, co se dá udělat. A to může se poslat dokonce se souhlasem autorů do celého světa, ať každý ví, co soutěžící zde tedy vyprodukovala, ale s tím pak jsou, autoři musí souhlasit, že ano, že prostě jejich práce. Já nevím, za to má porota promyšlela, zda chce zareagovat. Mám tady, já poprosím potom ty, co vyhráli finanční, teda nebo získali finanční odměnu, mám speciální jako souhlas s uvedením, možným uvedením eseje nebo zveřejnění. Dobře, ale já bych jako, jedna věc je ty peníze, ano, ale druhá věc je souhlas s uveřejněním, protože ty, ale zase to má týkat pouze těch, co získali finanční ocenění a i těch ostatních. Tím to není podmíněno, jenom že si myslím, že asi budou zveřejňovat, nebo je v plánu zveřejnit ty nejlepší. No, s tím, že jako my samozřejmě můžeme zveřejnit úplně všechny, že s tím není žádný problém, půjde si to na internet, akorát, že v dnešní době by jako jsme všichni jako v zajetí nějakých licencí nebo licenčních práv, tak nevíme, jestli prostě se to dá jen tak snadno prostě na ten internet, aby nás potom nějaký to nenapadl a nežaloval. Jestli vás souhlas autorů, souhlas autorů. Pokud tady budou mít všichni přítomní, což se pozná jako ti, že pak v zápětí si můžete vzít ty diplomy a my z toho poznáme, jako kteří autoři tady byli, tak alespoň na základě tohoto souhlasu, alespoň ústního, můžeme prostě tyhle ty prosím, práce dát na internet. Prosím, ústní, normálně, písemně, autorský práva, pořád to funguje. Učiníme z toho sebe učení do příštího roku, že součástí podmínek účastí v soutěži bude rovnou souhlas se zveřejněním a jeden exemplář pro ty, kteří nemají internet, čímž to jsou z ním vnitřně, tak bychom tady přihlédli vytištění. No. Protože je po mém soudu strašně důležité vyjasňovat všechny otázky takto nevyjasněné, které můžou občas vést i špatným pocitům, k nejistotě. Ne, já to nemyslím na vás, ale jako obecně, jako je to naprosto férový, to takhle říct, že jsem vděčný za tuto připomínku. A jestli se ještě můžu zeptat na jednu věc. Já jsem novým ředitelem, tak nad tím přemýšlím ze svého pohledu, nemají s tím dostatečné množství zkušeností. Na jedné straně, tady to říká paní profesorka, jsou středoškoláci, kteří jsou zaplňováni tedy jako tím učivem, co mají předepsáno osnovami a úkoly, co s tím souvisejí. A teď knihovna Václava Havla přichází s něčím, tak říkajíc, zvnějšku toho standardizovaného a standardního výukového procesu. Nějak do toho výukového procesu vstupuje, protože očekáváme, že ty školy tomu dají prostor, že tomu dají jakýsi certifikát, že prostě přece jenom jako ta souvislost tady nějak, jakási je, jakkoliv studenti souvisí, soutěží sami za sebe a rozhodně škola by to asi neměla bránit, ale přece jenom ta kooperace tady jakási je, my kromě této soutěže máme také určité výukové schéma, které jedna kolegyně dělá, která se týká Václava Havla, jeho života, jeho postavení tedy v kontextu soudobé české historie. Já, když jsem to viděl poprvé, tak jsem měl takový trochu přiblblý pocit, nebo přihloublý pocit. Zdá se již tady téměř z definice začíná tatíčkovat, protože když máte toho hrdinu převést do školních osnov a do toho schématu, který je teda středoškolská výuka, tak jako to si přímo o to říká živou zkušenost a skutečnost máte dát do jednoduchých naučitelných a vyzkoušitelných tedy nějakých znalostí. No. Čili člověk jako se tomuto brání, ale hledá nějakou živý kontakt mezi chcete-li specifickým prostředím školy a životem a tak. Jo. Čili řekl bych, tato soutěž je docela dobrým příkladem toho, že to
že ty mosty jsou možné, tak by se měla bránit tatíčkování, ať už prostě je to tak či onak, ale současně nemůže překračovat rámec středoškolských osnov nebo toho, co lze čekat od teenagerů nebo od vás v této věkové kategorii. Čili já to vnímám jako hledání. My se snažíme ty jednotlivé programy pro tuto věkovou kategorii přemýšlet nad nimi, dávat je dohromady. Narážíme-li i na takové otázky, jako jsou autorská práva nebo možnost to publikovat, tak je to pro nás velice cenné a prostě znovu říkám, jsme velice rádi, že všichni, co jste tady ve soutěžící, že tu soutěž berete vážně, že je to pro vás i pro nás příležitost a že samozřejmě jenom někteří mohou být oceněni, porota, jakkoliv je odborná, se také nemusí vždycky strefit, ale je to jejich odpovědnost, jejich právo, jejich role a já jenom chci všechny ujistit, že jsem já tady o to, abych uzíral nad tím, aby taková ta základní velká pravidla byla vždycky dodržena a při této souvislosti chci ještě jednou vyslovit poděkování za to, že to dělá, protože si myslím, že ta komunikace v tomto smyslu za ty léta je velice báječná. Ahoj. Z vás studentů mě by strašně zajímalo slyšet od vás víc asi o takovýchto podujatích, myslíte? Tak když se někdo z těch studentů nehlásí, student to já si musím říct, co mě napadalo. Jako, jedna věc mě vyděsila, druhá mě pak strašně uklidnilo. Jako vyděsilo mě vlastně u těch všech prací, které jsem četl, tak jako jen tak, že nejsem člen poroty. Vlastně ten skepticismus vůči těm technologiím, vlastně ta ostražitost, až jako úzkost. Já jsem si vypisoval takové věci. Třeba od dětství jsou nám štěpovány rozdíly mezi virtuálním a reálným světem. Nyní jsme však konfrontováni s nevyhnutelnou potřebou tyto světy sloučit. Já ani nevím, kdo to napsal. Je tady vy, jo, taky blahopřeju. To je náhoda. Já vůbec ještě chci říct... To je zajímavý myšlenky. No jo, tak je nechci dodělat. Tady jsou tady ty holky psaly drsnější věci. Třeba tohle teda vytrává trošku z kontextu, ale úzkost z té technologické možné totality vedl jinou dívku k větě. Svět by možná potřeboval válku. Přizná se? Vyslečno, to je teda síla. A tak jsem si teda zase vypsal, aby bylo vidět, že jsem se... i s tou porotou jako stotožnil. Ještě vám jednou přečtu tu větu. Jo. Plynule běžící tok dat na různých obrazovkách a displejích nám umožňuje v polospánku proplouvat životem, aniž bychom byli nuceni se od času zastavit, reflektovat svůj život, poznat chyby a sestavit plán pro budoucnost. Tak jsem se trefil, že jo? To je ta vítězná věc. Jinde stačil citát. Vesmír a lidská hloupost jsou nekonečné, tím prvním si však nejsem jist. Jednou myslitele použila slečna zase některá, že? Zase vy. No a teďka ta úzkost všude byla samozřejmě naředěná takovým tím, jo, k něčemu je to dobrý, ten internet a Facebook, ale většinou to byla úzkost. A připomnělo to vlastně, když jsem četl dřív různý články a i knihy a eseje takových men jako Orwell, Kessler, Huxley, jo. A ty lidi psali třeba utopie nebo konkrétní věci. 30. Jo, třeba, ale ta úzkost byla jasně z totality fašistický nebo stalinistický. A u vás je úzkost z nějaký možný totality technologický, technokratický. A jako to mě vyděsilo a na druhou stranu nadchlo, protože jsem si uvědomil, tak v tom nejsem sám, protože já jsem vždycky přesvědčený, že já už mám problémy použít slovo digitální, nevím, co to je. A řekl jsem si, no, to jsem z té poslední generace, a ty další, ty už to budou plavat jak ryby. A vidím, že ne, to jsem jako na jedné lodi, tak to je jako zakoktávajíc, jsem chtěl říct, co jsem z toho splal. Poslední citát, který jsem si nepsal. Skrotit svoji mysl, to je náročnější, než skrotit vítr. A to obsáhle od někde. No, to já jsem citoval. Je tam uvedeno, že je to nějaký východní mudrc. Tak.
bych chtěl poděkovat panu Topolovi, to je přesně to, co to chce, takováhle soutěž. Nejenom to vyhlášení té poroty, ale nějakou reflexi. Asi mnozí porotci docela rádi dopřejou potom takovou tu reflexi s jednotlivými autory, pokud budou mít zájem, asi spíš v kuloárech, protože já myslím, že vystavovat tu práci pak jaksi celému publiku by bylo vůči autorům možná někdy až kruté a vůči publiku zase nudící. Ale já myslím, že jsme připraveni a ochotni, asi spíš jindy než při slavnostním večeru, rozebírat ty práce i několik hodin, protože ono to tu zpětnou vazbu je potřeba provést. My máme zkušenost z toho, jak to na středoškolské úrovni s psaním těch esejů bývá, často tu, že se někdy vyhlásí nějaké téma, a to nejenom proto, že s ním přijde knihovna Václava Havla, ale prostě češtináři vymyslí nějaké téma, často lepší, než jsme schopni vymyslet tady my, ale nemají potom čas, a já se jim moc nedivím, protože pokud učí ve třech paralelkách po 30 studentech, tak mají okamžitě 90 esejů, to je výrazně víc, než jsme tady měli my. A tím pádem zůstávají ti studenti bez zpětné vazby, bez odezvy. My pokládáme tu odezvu za hodně důležitou a jsme připraveni ji poskytnout. Zase musíme ovšem postrašit autory, že potom, když se ten text rozebírá opravdu precizně, tak oni můžou být ty první, který to přestane bavit a můžou začít litovat, že vůbec něco kdy napsali. Takže ne, to má samozřejmě ne, já to tento považuji za velice důležitou připomínku a jistě bychom to měli na našich programových úvah zařadit. Ale pochopitelně, co říkal pan Ryáček, to je ten vážný prst. Mohli bychom začít komunikovat s těmi vítězy těch ročníků nebo s esejisty obecně a uspořádat ten takový diskusní večer právě o myšlenkách z těchto esejů. Kdyby někdo, řekněme z nás starších, pan Topol, se ukázal jako velice talentovaný v této oblasti. Děkuju, pane řediteli. Jako vstoupil se svými reflexemi a vznikla jakási diskuse na dané téma. To by určitě bylo fajn, protože by autoři tím pádem jaksi měli určitou odezvu a otestovali bychom si, do jaké míry ty jejich náhledy a vize a metafory jsou živé, nebo do jaké míry to je nějaké ploché a klišé, že ano, to bychom teprve museli vidět, ale pokud autoři s tím souhlasí, knihovna Václava Havla je pro. Čili je to hozená rukavice. Já si myslím, že je potřeba i zvážit, co je smyslem poroty. Jestli je smyslem poroty rozebírat literárně, anebo pozbudit lidsky. Já si myslím, že smyslem poroty je určit vítěze. Jo, pokud je to život je hra a soutěž. Jo, pokud je to tak, jako máte královny krásy, jsou tam na pódiu, že jo, a nějaká vrha, já jsem trochu něco tak já to říkám takhle brutálně z toho důvodu. Že dovedu si představit, že třeba je tady nějaká esej, která byla výborná a která oceněná nebyla jako mezi těma krásnýma holkama, jsou krásný všechny, takže... Ale o tom to je, že si ji přečtu a řeknu, který je ten Ryáček, hele, to bylo fakt dobrý, mně se to líbilo víc než ty ostatní. Já jsem proto, já musím hájit porotu z hlediska jejího práva být porotou a současně jsem ten, kdo chce porotu tedy vyzvat tím, že oni nejsou jako ti poslední arbitři elegancie, ale mají svůj lidský názor, který projevili. Já naopak mám tendenci děkovat všem těm, kteří jaksi ocenění nebyli, kteří tady jsou, kteří to vzali vážně. Protože vzít to vážně, přemýšlet a něco napsat, to mi připadá jako to nejpodstatnější na to. Jo, jako, kdo nikde napsal žádný text, ale ví, co to je práce se slovama a s vlastními myšlenkama, tak ten se o sobě něco nedoví, co je po mým soudu strašně důležitý. Čili v tomto ohledu všichni jsou vítězové, kdo tu esej dopsali od začátku až do konce. To jako zase myslím smrtelně vážně a myslím, že poroci s tím nebudou nesouhlasit. Rozhodně nejsme pro sporu, jestliže nějaké práci dáme vyšší ocenění a nějaké nižší, tak to neznamená, že si nevážíme těch dalších, kteří se
pustili do té práce. Jenom to povzbuzování bych s dovolením vnímal trochu specificky, možná promluvím jako cynik, když pracujete v redakci, tam vám chodí desítky až stovky různých prací ročně, tak to povzbuzování prožíváte spíše méně. Myslím, že dobrý autor musí vydržet spíš takový i antipovzbuzování. A jestli v něm něco opravdu je, tak ten balvan překážky odvalí. A já si myslím, že trochu náročnosti můžeme zkusit navalit na každýho. A vedle toho povzbuzujme. To je výborná připomínka. Já teda ještě, jak jste říkal, ten zajímavý to srovnání s tou královnou krásy. S tou královnou krásy, když ono to je zavádějící, já si nedovedu představit, že by při vyhlašování královny krásy se řeklo, že žádná není první, žádná není druhá, že jsou až třetí, jo. Že zkrátka ty, co tam byli v loni, nebo předloni, ty byly daleko haščí. To je dobré. A je to zavádějící s tou královnou krásy. Vy jste někomu vyprovokoval. Já jsem rád, že jsem vás vyprovokoval, spíš jste vyprovokoval i porotu. Já bych asi, teda kdybych tam seděl, já protože jsem takový smířlivý, tu první cenu určitě udělal, ale pan Riáče zase sedí tak víc. Promiňte, že jsem se do vás opřel. Ne, to, já to snesu, klidně se opřel ještě víc. Jednou budou třeba udělali tři první ceny. Jo! Ano, to by bylo dobré. Ale vlastně ne, jako ty si... A bez financí. Jsme si nějaké jiné poroce, ale já bych zůstal u těch tomáků. Pojďte se, já myslím, že teď můžeme pokračovat neformálně, pokud začne hlubu chcete zůstat, je tady nějaké občerstvení. Takže ještě jednou děkuji a ještě tady chvíli zůstaneme a hlavně vzpomeňme na Václava Havla. Kdyby chtěl někdo něco napsat do naší kondolenční knihy, tak přesto možná všeho je tady a budeme rádi i jistě ty další, kteří jsou útěky dneska v země potřební. Takže díky a... Ještě třetí pár, než se rozjedeme tam tím stolům s tím pochutěným, tak aby jsme nebyli za tu zlou porotu, tak opravdu tady pro ty, kteří nezískali ani čestné uznání, ani nějaké vyšší místo, tak jsou tady jednak knížky od Martina Cerkutiny Spiritualita Václava Havla a pak pro každého, pak pokud si pro to přijde, tak taky máme tady diplom o poděkování za to, že se zúčastnili této soutěži, aby to opravdu nebylo, takže jsme ti zní. Víte, to podobno se snaží. Ano, to je to, co jsem chtěl. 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 Ano,
jsem do... Thank you.